To bude k obědu? Však to poznáte, až to postavím na stůl. Nebo taky ne, to pak se vyznám v těch vašich kuchyňských záhadách. Já si jdu k vám trošku odpočinout, co už se jde. Já se budu rána na nohou. No, teď buďte rád, že vám obchod jde. Ale no jo, buďte rád. Když se pak je to platný, je to na člověka moc, člověka už to taky zmáhá. Ale mým dětem, pane, mým dětem je to jedno, že se jich káta dře, kde pak. Ačkoliv se jim dobře daří, no. No, co pak vy? To vy máte ze svých synů, pane, větší radost. A to prosím mám. To jsou nějací kabrňáci. No jo, jsou. Oba inženýři, mají svoji firmu, podnikatelství staveb, vydělávají hezký peníze. Včera mě zase psal Jaroušek. To je ten ženatý, co? Vy máte ale děravou paměť. Ten ženatý je přece Vilém. A Vilém je ten ženatý, jo. Na co pak vám psal Jaroušek? Ale co psal? Abych to tady prodal, abych se odstěhoval do Prahy, že mě tam zařídějí krásný byt a že se o mě budou starat. To vám opravdu závidím. No, proč pak to vlastně neuděláte? No řekněte mi, co vás tady drží, snad ne tenhle ten zašmudlaný krámek. To snad váš krámek je zašmudlaný, můj rozhodně ne. No dovolte můj kráma nahoru, větší a ještě výkladní stříň, než celý to vaše papírnictví. Ale dohromady. Přijde na to, co tam prodáváte. Kyselý zelí, košťata, syrečky, povidla. Ale já pracuji pro školy. No. Tudíž jsem kulturním pracovníkem. No, a to nevíte, že já mám slavý srdce, že se mu nesmíte takhle hádat? Ale uznáte, že jakýsi rozdíl tady je. Ale no jo, no to se rozumí, no. Papír. No tak, zase dobrý. Nebudeť, ne? Má chuť se přijít. Mám statečníko, čím posloužím? Sešit s linkama. No. Tady je sešit s linkama a jeden putíšku speciální saják. Tucák, piják, tak? Já bych raději srdce. Je, zrcátko, to reklamní zrcátko já přidávám jedině k plnícímu peru za 15 korun. Požádej tatička, ti na něj dá a přijci pro něj. Dala mi korunu, dala. A zrcátko. Dostaneš, samozřejmě. Ruku na to. Bohem. Ruku líbá, sečinko, naschledanou. Přijďte zas. Jo, a teď.
že vás to nemrzí takovou žábou žrakle bavit. Tomu vy nehovíte než kudlo. No kudlo. Já neovím ničemu. No ovšem, že ne, s dětma se musí jako s dospělejma. No podívejte se, Melichar vedle rejpálky nemá hnedle co prodávat a proč? Poněvadž to s těma špuntama neumí. Poslouchejte, Putičko, co to vidím? Vy tady máte ještě fotografii svý bývalý ženy? No dovolte, pane, měli by moje žena utekla s nějakým panem továrníkem a ne, nenechala mě tři děti na krku, jako to udělala ta vaše, pane. V životě víckrát by mě nesměla na oči, v životě bych ji nechtěl vidět, ani na fotografii. Mezi starým Harabodím a my jsme netopili a já jsem ji nemohl spát, tak jsem... Protože na takovou ženskou si z vás zatopím, pane. Zatopím. Ale, víte, to se jí musí nechat, ale fečanda to byla. No, teda kroutit očima dovedla, jej. A po zábavách celá her, ale o rodinu a o obchod se starat, kde pán? Pánečku, to, nebo zaštupovat ponožku jako já dovedu, to nedovedla, kdyby byl pán Bůh všechny říši odpustil. Však taky tomu pánu Bohu můžete na nahých kolenách, pane, děkovat, že vám utekla. Tady by vám vychovávala vaše děti, to byste se na nich moc, pane, vděku nedočkal. Tady to je to, co říkám. No, ale prostě krásná ženská to byla. Tak se na ní nezjevíte, ať vám o ní nezdá. No ne, no a podívejte se, koukejte, slečná dceruška, no. Jak je podobná mamince. Jak tohle co? Můžete neškudlo říct? Jak to můžete říct dcera a podobná? Ale podívejte se, čelo má po mně, kukadla má, řecko-římský nos. No, no, hlavně ten nos má po vás. No, teda nos ne, ale bradu určitě. No, snad masnou. Masnou, pora. Podívejte se, tak už vychodila slečna v obchodní školu? No přece už loni. Teď je zaměstnána jako sekretářka v závodě svých bratří. No jo, ale ta podoba, koukejte, obě dvě taky... Jděte už na oběd, to je hrozný. No jo, půjdu, na to jsem nevzpomněl na ten oběd. Já jdu s váma, kousek. A být na vašem místě, tak bych se vykašlal tady na ten krámek a prodal by ho. Koukejte, jestli chcete na nějaký krámek kašlat, tak si kašlete na svoj a ne na můj. Co bych si potom bez toho krámku počal? Zahálel? A že zahálka je matka všech nepravostí, co jste se ve škole neučil, že jo? No tak. No jo, s vámi je řeč. A tak jděte. No já jdu. Jdu na oběd. A co mi do toho? Pane Putičko, jsem tady pro doplnicí pero za 15 korun. Tak pojďte dál, sečinko, pojďte. Tak, sečinko, dáte si vybrat, prosím. Tohle červené se mně líbí. Červené je nejhezčí, je vidět, že máte dobrý vkus. Tak ještě tadyhle přidáme jedno červené zrcátko k tomu, to je přece kombinace FF. Tak a dostanu 15 koruneček. Děkuji, a pěkně. Zase nás navštívte, slečinko, zase nás navštívte, brzo. Co myslíš, Vilieme, neděláme tuhle cestu nadarmo? Těžko říci. Jestli tatínka nesvedou ty velké peníze, za které může svůj obchod prodat, pak jsme v konci. A to ty říkáš, Jaroušku. Že nepochodíme, ten krámek je tatínku celý svět. Tak už se povíje. To je rychlost, co? No, jsem měl škubánky, to já znám. No jo, a co vy? Vy někoho čekáte? Ne, nečekám, ale mám takový pocit, jako když někdo přijede a tak mě to pořád jako, že nevím. Jo, to tak někdy bývá. To člověk úplně tadyhle cítí. Jako, jsi tě neobědoval? Ne, ještě ne. Já totiž v jednu hodinu čekám, přijdou chlapci z reálky a až je obsloužím, tak to zavřu a pak se najím. No jo, poslouchejte, pane Putičko, já jsem to jako povídal mojí, víte, jako o tom, co vám psal ten váš Jaroušek. Ona vám vzkazuje, abyste si ní poslech a prodal to tu. Koukejte, podívejte se, já vám znova říkám, že to neudělám, byte mě pokle a podle se mě tu nepliňte, že jo? Stop, ale tuhle natura, neudělám. Ne, pak neškudlo, kam pak s těma rozumama? No pak nic, hotovo, už jsem řekl, nic. Kdy mám přijít za vámi, chlapci? No, za chvílku, Konstantino. Souhlasím. Jardo, víš co? No? Běž napřed. Pro větší překvapení přijdu za několik vteřin za tebou. No dobrá, jak myslíš? Běž. Dovolte. Co je? Co by bylo? Nesu oběd, už je čtvrt na dvě. Čtvrt na dvě? V celý střední Evropě je teďka za 10 minut jedna. Alou, zpátky. A nechte si spravit ty vaše přesejpací hodiny. To je nějakýho sekýrování.
Janoušku! Tatínku! Tak pojď dál. To je od tebe hezký, že ses na mě přišel zase jednou podívat. A já čekal od rána nějaký překvapení, a mě takový cukání v celém těle. No jak se ti daří? A co dělá Vilda? No ne... Vildo! No tak pojď dál. A že vy, kujoni, jste přijeli společně. Větší radost jste mě nemohli udělat. A že jste nenapsali, že přijedete, teď já vám nebudu moc dát ani pořádný oběd. No, ale já to nějak zařídím. Faninko! Fanka! Fakt, tata má hluchý týden. Faničko! My jsme už obědvali, tatínku. Ano, před půl hodinou v Poděbrady. Pojď, tak já nevím ani čím vás teďka pohostím. Ale s tím si nedám hlavu, tatínku. Ne. My jsme přijeli hlavně proto, abychom si s tebou pohovořili. Oh, dobře, hovořte, povídejte. Jak se vám daří? No, výborně. Představ si, tatínku, že máme rozestaveno přes 12 staveb. A to mě právě dělá starosti, hoši. Pustit se s tak malým kapitálem do tak velkého podnikání. Promiň, tatínku, ale tomu ty nerozumíš. Za námi stojí veliká banka. Banka. Jednou se nakrásně může stát, že si ta banka něco vyvzpomene a bude chtít na vás peníze zpět. A pak vám sebere všechno, co máte i nemáte. Takových případů tady už bylo. Jo, kdybyste měli svůj kapitál, to by byla jiná písnička. Jsme velmi opatrní, tatínku. Kde pak nám se něco takového nestane? No, jen aby. Ale pojďte, chlapci, do pokoje. Celou cestu jste seděli, tak se pro změnu posadíme. Já přijdu hned za vámi, hoši. Ano, tatínku. Faninko. Tak dnes nebudu obědvat a uvaříte černou kávu pro tři. Mám návštěvu. Koho, prosím vás? Jára s Vildou. Jemine! Ta se do nich pustí. Toto. Pěkně vítám, pane Jaroslave. Pěkně Dobrý vítám, den. Pane Viléme. Já neměla ponětí, že jste tady. Ale nic nestalo, paninko. Faninko, svočte rychle k Neškudlovi, ať mě pošle lahev dobrého vína. A už, až jste tady. Už jsem tady. No tak, ať už jste venku. Tak už jsem venku. Tak se posaďte, hoši, a vypravujte. Bez toho jsem vás už takhle pohromadě dlouho neviděl. Víš, tatínku, abych ti pravdu řekl, my jsme si přijeli vlastně pro tebe. Ano, jako čerti. No, zařídili jsme ti v Praze v jedné naší novostavbě moc hezký byt, který už na tebe čeká. Rádi bychom tě měli konečně u sebe. Už ses dost nadřel a my chceme, aby si popřál zaslouženého klidu. Poslouchejte, kluci, už zase začínáte? To bych přece musel prodat ten obchod. A to nikdy neudělám. Co pak je více poutá tenhle krámek, nežli tvé vlastní děti? Nejsi přece už žádný mladí. A co když onemocníš? Já onemocnej. Naposled jsem měl černý kašel, když mě byly 4 roky. A to ještě nevím, jestli ten doktor nebyl barvoslepej. Já jsem starý dědek, abych šel do penze? Jestli jste kluci přijeli jenom kvůli tomu, abyste mě přemluvili k prodeji obchodu, tak jste si udělali zbytečný vejlet. Úplně. Strach z nečinnosti je jediný důvod, proč nechceš odtud. Mám ještě jiný důvod. Například vděčnost. Vy jste patrně, chlapci, už zapomněli, že máte co děkovat za to tomuto krámku, že jsem vás mohl nechat vystudovat a přispět něčím do vašich začátků. Rádi uznáváme, tatínku. A právě proto bychom rádi... Koukej, a ještě jiný důvod je tady. Mám odejít odtud, kde jsem ctěn a vážen? Mě tady pozdraví pan starosta, když mě uvidí dřív než já jeho. A to je co říct. A co budu v Praze? No? Nic. Nula. Ach, chlapci z rejpálky přišli. Hned se vrátí. Tak, a kafičko bude hned. A zůstanete tu přes noc, prosím? Musila bych převlíknout peříny. Ne, paninko, brzy odjedeme. A to je škoda. Co si dáš přát, prosím? Já bych prosil přiloženík. Je, že pan Potožil dostal kouli. Ano, dostal. No tak, tadyhle jeden přiložníček, dostanu 4 koruny. Tak děkuji. A aby to tak nebolelo, tak dáme jednu dvoubarevnou tušku nádavkem. Je, děkuji. A děkuji. Prosím. Jednu tuš a větší trojuhelník. Jednu tuš, větší trojuhelník. Tady je, prosím, dostanu 11 korunek. Tak. A já nedostanu dvoubarevnou tušku. Slyšel jsem taky Puma, jestli zítra budu tažený ze zemáku, dostanu druhou. Vám to nevadí, vy jste uličník, tatínek vám dá pár pohlavku a za chvilku nebudete o ničem vědět. Prosím. Tomouc.
Pokona, prosím, dva štětečky, prosím. Dva štětečky, prosím, tady jsou štětečky, jeden víc chlupatej než druhej, dažte si vybrat, prosím. Poslyšel, Ardo, neměli bychom toho vyjednávání raději zanechat. Ale to nemůžeme, už kvůli Konstantíně, ne. Okamžiček, tady vám přidám jednu putičkovou gumu, která vám vymaže každou pomu, pane Čmelák. Ne, medáku. Medák, včela, to je jedno. Pan Ježek, prosím, já počkám. Já bych prosil krabičku vodových barev. Na měkkou nebo na tvrdou vodu? Já nevím. Já to vím. Konstantino! Konstantino! Co je? Jak to vypadá, chlapci? Víc jak bledě. Mám to teda zkusit já? Přijď na chvilku. Děkuji. Navštívte mne zase brzy. Naschledanou. A pan Ježek? Já bych rád prodal rýsovadlo. Je zánovní. A proč ho prodáváte? Mám totiž dvě. Dvě, že máte? To se podívejme. Na mou duši, pane Putičko, mám a dám ho velmi levně. Podívejte se, v příštím roce skládáte, pane Ježku, maturitu a ležete jako prima. Kdybych od vás tohleto rysovadlo koupil za 50 korun, tak na něm ještě 50 korun vydělám. Ale já jsem poctivý obchodník a to rysovadlo nekoupím. Nekoupíte vy, koupí jiný. Maucte. Pane Ježku, vraťte se. Podívejte, proč ke mně jako můj starý zákazník nepřijdete a neřeknete, pane Putičko, mám schůzku, jsem černej a potřebuju 20 korun. Já bych vás takhle pohladil a řekl bych vám, začínáte brzo holomku. Ale půjčil bych vám je. Jo, vy byste mi je půjčil. Jo, to se rozumí. No, tady jsou. Děkuju vám pěkně, pane Putičko. Nechám vám tady rýsovadlo v zástavě. Ne. Mně stačí, když mě podáte ruku a řeknete, až budu mít, tak vám je vrátím. Pane Putičko, no. Vrátím vám je brzo. No. S Bohem. Naschledanou. Jardo, tak kdo začne mluvit o tom zasnoubení? No tak třeba já. No. Tak víte, chlapci, že jsem za tuhle tu chviličku utržil přes 100 korun? Co pak jste tak zaražený, jak hřebík ve zdi? Máte něco na srdci, tak vyklopte to. Tatínku, Konstantína se má zasnoubit. Konstantína se má zasnoubit? No, to je báječné. No, to je něco báječného. Tatíček o tomhle nemusí vědět, samozřejmě. Tatíček nic, tatíček muzikant. A co pak, když se mě ten muskej nebude líbit? Čím pak je ten pán? Doktorem práv. Tak se na to podívejme, má dcera se bude vzdávat. Ale toho jejího ženicha chci napřed poznat. Vidíš, tatínku, to je také jeden z důvodů, proč chceme, aby ses odstěhoval do Prahy. Dobrý den, tatínku. Nemáš radost, že mě vidíš, tati? Konstantino. Tati. No, pozorkej ty žábo, že ty jsi přijela s těma kukama. Uhodu, tati. A tak vy na mě takhle vyharadí. Já mám takovou radost, už dlouho jsme nebyli takhle pohromadě. Sedni si tadyhle, hoši, sedněte si taky. No a pojď tatíkovi blíž. A že jste se nechala tak dlouho vidět? Co pak ti chlapci ještě nic neřekli? Ale to řekli, no. A jak dlouho se znáš s tím panem doktorem? Skoro půl roku. Půl roku. Už jsi podepsal tu smlouvu, tatínku? Jakou smlouvu? No, chlapci se totiž dověděli o někom, kdo hledá zavedené papírnictví. Jednali s ním a prodali mu tvůj obchod za velmi výhodných podmínek. No to je snad špatný vtip, ale svůj obchod můžu prodat jenom já a nikdo jiný. Správně, tatínku. Smlouva bez tvého podpisu je neplatná. Sjednali jsme jen prodejní podmínky. Prosím tě, přečti si tu smlouvu, uvidíš, je velmi výhodná. Tak to je tedy účel vaší návštěvy. Proto jste se tedy po tolika měsících tady u mě sešli, abyste mě donutili prodat můj obchod. Mílíš se, tatínku, přijeli jsme, abychom ti řekli, že se mám zasnoubit a že... A že se slečna dcera za svého otce, obyčejného papírníka, to není pravda. Alespoň si tu smlouvu přečti. Abys věděl, co v ní je, tatínku. Nechci. A nenuďte mě. Žádný z vás nemá práva chtít, abych ten krámek prodal. Nikdo z vás nepřispěl ani tímhle k
jeho vybudování. Nemáte kousek vděčnosti za to, co vám dával. Ale já tu vděčnost mám. A proto ho neopustím. Nepovolí. Konec. Tak a můžeme zase jít. Já to přeci ještě zkusím. Tatínku. Není pokoj. Nezlob se na Vildu a na Járu. To byl můj nápad, abychom se k tobě rozjeli. Tvůj nápad? Ano, všechno ti vysvětlím, tatínku. Můj chlapec ví, že jsi papírník a nevadí mu to. Ale jeho otec, prezident banky, která financuje podnik našich chlapců, bude tě chtít samozřejmě také poznat. No tak, ať přijde. Já ho rád přivítám a pohostím. Já mu třeba načnu flašku Jalovcovi. A je ti prýma pro žaludej. To je všechno hezké, tatínku. Ale takový prezident banky je střízlivý finančník a všechno, snad i lásku, přepočítává na peníze. A třeba by se mu to u nás nelíbilo, rozumíš? Oč by to bylo lepší, kdybys ho mohl přivítat ve svém krásném bytě v Praze, který pro tebe už chlapci připravili. Tatínku, prosím tě, udělej to pro mé štěstí. A ty máš toho svýho kuka opravdu ráda? Strašně, hrozně, moc, tatínku. Ne, neudělám to. Neprodám to, nikdo mě odsud nedostane. A to si říkej o tvým tátovi třeba, že je kruťas, že má srdce z kamene, ale neudělám. Tati. Nech tě domů. Já ale nejsem jen tvůj táta. Já jsem od tvých 5 let taky tvoje máma. A nemyslíš si, že mé srdce mateřské je méně citlivé než srdce jiný mámy? Jako táta bych ti řekl, ten obchod neprodám nikdy a za nic na světě. Ale jako tvoje máma udělám všecko pro tvoje štěstí. Tatínku! S Bohem, můj králečku. Konstantina se nemáhá zbytečně. Je mi líto. Dej sem tu smlouvu, Járo. Podepiš mi. Ale napřed si přečti. No, obsah mě nezajímá. No tak to tedy ne. Jak vysoko si cení svůj obchod? No počkej. Zboží je to tak za nějakých 25 tisíc. A co bys chtěl za nábytek? No, ten už je starý, ale takových 25 tisíc myslím, že bych taky za něj dostal. No a za zavedený obchod takových 40. Celkem 90 tisíc. Můžeš klidně podepsat, dostáváš mnohem více. A kde mám? Tady. Nějak špatně na to vidím. Ano, ano, správně, slečno. To dejte podepsat řediteli Luňovi. A ještě něco. Neptá se po mně ředitel lunařických papíren? Má mě dnes odpoledne navštívit. Už přišel? Prosím, řekněte mu tedy, že nejdéle za čtvrt hodiny jsem v bance. Děkuji. Jak tak slyším, pane prezidente, vy račte mi taky co dělat s papírem. Také, pane Putičko, jsme ve spojení s několika papírnami. Oh. Ale to mě připomíná, že papír je také váš obor. Ano, ano, my jsme, totiž já jsem starý papírník, víš, Vildo? Tatínek měl starý zavedený papírnický obchod, pane prezidente. Papír, to je skvělá branže. No, a jak skvělá. Když jsem měl dobrý den, tak jsem tržil taky 220 až 250. Za den 250 tisíc? Korun, táto, korun. Rozumím, 250 tisíc korun. No v lirách přece u nás neobchodujeme. Ale to se divím, proč jste toho nechal. Nejste přece ještě tak star.
Slyšíš pana prezidenta, ty kluku jeden? A to ví pořád. Odpočiň si, tatínku, prodej to, tatínku. Já bych ti tady jednu vlepil, že by tady panu prezidentovi zalehli uši. To je skvělé, jaký je váš pan otec. Roztomilý šprýmař, pane inženýr. Papírník. A jo, šprýmař. Škoda, že už musí mít, pánové. Bylo to velmi příjemné odpoledne. Vy už skutečně odcházíte, pane prezidente? No, vždyť se zase brzy uvidíme na zhasnuvách našich dětí. A pravda, no a tam si dáme berdo. A jako račte mít opičku? Veselou, smutnou, zpívavou. To budete překvapen. Načke na nul. Pánové. Moc nás těšilo, moc. No, odpročej se hezký. Na shledanou, pane. Na shledanou. Na shledanou. No, to bylo pořád strachu a jaký jsem na něj udělal ohromný dojem. Vidíš, tatiček je roztomilej člověk. A šprýmař. Ty odcházíš, tati? Ne, proč? Proč máš ten klobouk? Já nevím. Chceš ho? Milost, pane, co mám dělat s těma kalhotama? Co bys se s nima dělala? Nic. No, nic. Něco jako žvanec. Mám je donést do žehlírny, nebo je mám vyžehlit sama? Podívejte se, kalhoty jsem si vždycky žehlil sám. Ženská nedovede na kalhotech udělat puk. Puk? Puk. Kde máte žehličku a žehlici prkno? V kuchyni. No tak. Tak kde je to, co prkno? Tady. Tak to jsou nějaký štafle. To je patentní žehlicí prkno. Aha. Ale to vidím, ne? No, mám je rozložit? Ale to přece umím, tyhle ruce rozložej budíka. Rozložej snad, ale nedaj nikdy dohromady. No tak, a jak to víte? Znám přece mužské. No tak mě nechte, já už budu vědět tohle. No, to nic není. No, jděte si. No tak jak chcete, no. Skočím si zatím ke kupci. No jo, no jděte. Kde je žehlička? Pojďte se. Kde je žehlička? Tamhle. No dobře. No tak. No. To ve. Zahrádu zelená. To je nejlepší. To, co s těm udělají, to je zoufání. Podle, že se s tím utíkám. Aha. Ej, jsem na to. Takhle to je. Oni to podrží teď. Takhle já. To teď si bude jenom takhle.
se to nezastalo. To není moje vůbec. Jsem tě měl, ale jsem tě měl. No jo, to mám, teď to už bude. Teď už to bude. To byl! Rovno to kruci na naše pávu netresá! Já to pepsi rozříkám! Na tohle přec není možný, tohle to já jim prostě mu poplavu! Nepučička, takhle ty kalhoty nevyžehlíte! Ale vyžehlí, co mě ta potvora pustí, to není! Žehlí ti prokoče jako tři bou na tohle! Puste, ví! Co? Já, počkej tam, jak ty! Mám tam bradavici dám. No, tak. A co je to? A já vám ukážu, jak se to postaví. Jo, tak já. Tady si stoupněte a než napočítáte 10, tak to bude. Tak prosím, a je to. A je to. No. Haló, zde byt pana Putičky. Poklona, pane inženýre. Prosím, hned mě z pána zavolám. Ale nevolejte nikoho, když jsem tady. Dejte to sem. Kde je tam? Pan Vilém. Aha. Ať tam nikdo není. Ano, to. Haló? Je, na, nazdar. Vilém, Vilíku. Co si přeješ? Nezapomněl si, tatínku, že má dnes Konstantýna zásnuby? No tak víte, já přece vím, jak to bylo domluveno, že to začne ve 4. No moment. Mám zas palec na těch hodinkách. No, je za 4:05, no. Teď já už jsem oblečený, teď já svém jenom střevice, kalhoty, vestu, kravatu a límecak a přijdu. A jdu hned. Naschledanou. Jo. Ruku líbám, milostivá paní. Dobrý den, pane inženýre, děkuji vám. Vítám vás. Ríšo, tvá mama přišla. Dobrý den, nejste rozrušená, Konstantino? Trochu ano, milostivá paní. Dobrý den, hoši. Tak půjdeme. Máte to tu hezké, pane inženýre. Děkuji za uznání, milostivá paní. Přijde ještě někdo? Ano, mama, baron Leopold a bratranec Karel. A můj otec, milostivá paní. A na to asi těším. Můj manžel je jim nadšen. Pospěj si, tatínku, už jsou tady skoro všichni. A jsi na odchodu. Prosím tě, které šaty jsi oblík, ty, které šaty? To je otázka, jsi dobrý. Přece vím, jak se na takovou slavnostní chvíli mám oblíknout, ne? No já vím, no tak když to chceš vědět, tak jsem si oblík šaty, v kterých jsem se ženil. Pane, a ty jsou ještě nějak elegantní, no? No a přece vám neudělám odstudu, no. To víš, mám přílek. Kníže. Podívej, tatínku, všichni páni jsou tady oblečeni jaksi civilně. A ty by ses od nich strašně odlišoval. Prosím tě, tatínku, oblékni si ty nové tmavé šaty, ano? Dobře? Tak dobrá, a pospěš si. Stalo se něco? Ale nestalo se nic. Všichni páni jsou tam v civilu, tak bych tam mezi nima vypadal moc znešeně, tak se na ně nechci vytahovat, víte? Dochvílný právě nejsi, Leopolde. Moje staranec, nosilíš. To tež platí o tobě, Karle. Já vím, tetínko. Vidíš, všichni už jsou tady, jen váš tatínek ne. Tak, to očekávám, pane Putičko. A to bych prosil, bez mě nemůžou začít. Jo, mám kapesník, mám. Sláva, že jsi zde, tatínku. Už jsme tady všichni jako na trní. No jo, čekáte. Víš, tatínku, dej si záležet na no, sobě. No samozřejmě, přeci ti ostro neudělám. No. Vážení, dovolte, aby vám představil jeho tatínka. Milostivá paní Krištofová. Těší mě. Velice, že vás poznám. Paní Krištofová, kde? Co dělá Kolumbus? Zůstal doma, pane. Karel Opočenský. Těší mě, velice, že vás poznávám. Mě také těší. Ano, ano.
Půjdeme dál. Půjdeme dál. Promiňte, láska. Tatínku, to je pan baron Rypanský. Ano. Jsem rád, že jsem vás poznal. Těší mě velice, pane barone. No, ano. Je, Vilém. Srdečně tě vítám, tatínku. Vilém, no, co děláš? Vítám vás, tatínku. No, no, no. A co Vilém dělá dobrotu, dělá? Dělá, tatínku. No, tak to se, to jsem rád. To jsem rád. Tatínku, to je můj Ríša. To je ten Ríša, aha, no. No, to jsi si vybrala hezky. No, obraťte se tak, jak vás vidím. Pořádně, no, no. Trošku toho krejčovského sádla máte tady víc, ale to nevadí, to tělo vám na potýkání s paragrafy stačí, víc. Půjdeme dál, ne? Ano, tatínku. Vážení, dovolte, aby vám představil mého tatínka. Milosivá paní Domanská. A, ruky cel, milosivá. Ruky cel. Pan Rada Domanský? Domanský. Je, pan Rada Domanský, tak to je... Ty ho znáš, tatínku? Ne, divím se, jenom se divím. A tatínku, tohle je Ríšova maminka. Paní prezidentová, hluboké koření, hluboké koření. Půjdeme dál? Zůstaňte tady, pane Putičko, prosím, nebo nechcete vydělat společníka? No, ale ano, rád, ale jen jestli nebudu nudit, já. Oh, toho se nebojím. Můj manžel mi onehdy vyprávěl, jaký jste roztomilý společník a veliký šprýmař. No, tolik krychotek si snad ani nezaslouží. No, nějaká alegrace musí být, jo, holky. Ale totiž dám slečný. Paní. Čajíčku, prosím. Ano, to bych si vzal, Robert. Kolik kostek cukru? Jednu? Prosím bych 4, jestli by to šlo. Já to začnu dva. Tak, aby nemusel tolika práce. A o rumu se tady nemluví, o rumu? Prosím, a jo, tuhle je tady. Tady. Tak, děkuji, jo, tak. Tak, no, děkuji. A vašeho pana manžela, pana prezidenta, není tuto? Bohužel, přišla do toho správní rada, ale objeví se tu za chvíli. Uděláme si tam v neděli výlet. Na vašeho pana manžela jsem se hrozně těšil, milostivá paní. A moje společnost vám nestačí? Ano, to ne. Vaše společnost mi stačí až. Ale měl jsem pro pana prezidenta připravenou takovou pěknou anekdotu. A já bych ji nemohla slyšet? Já nevím, prostě ona je to taková, vy tak řekni. Taková čistě pánská anekdota. Pánská, ale neostýchejte se, pane Putičko. Můj manžel mi vypráví takové anekdoty. Inou samá paprika. já opravdu nevím, milost paní. Jen povídejte, pane Putičko, ať nám to poví. Ale prosím. No tak na vaše riziko, dámy. Prosím, dámy, pojďte se. No. Jeden mládenec zval neustále svou dívku na výlet. Pěkně to začíná. Ona se dlouho zdráhala, až jedenkrát se nechala přemluvit. To chápu. Šli na výlet. Po dlouhém putování přišli do lesa a unavení si usedli do kyprého mechu. Přitulili se k sobě. Opojení omamnou vůni pryskyřice a začali pomalonku usínat. Zazval na ně hajnej! Pojďte odsaď, tady není žádná nocnehárna! Já se tak lekla vyčtveráku na hálna! No, milenci zděšeně vyskočili, pádili, co jim nohy stačili, až přiběhli velikou paseku. Tam usedli, unavení do vysoké trávy. On ji vzal něžně kolem pasu a přitisknul se na její malinové rtíky. Třesklo okolo níž několik výstřelů. On se totiž v té době zrovna konal na ty pasece hon. Dál. To je celý. A tomu říkáte pánská anekdota? Jo, oni tady se při tomhle vždycky dámy hrozně lekají. Račte si přát ještě jednu lekavou. Ne.
Račte si přát. Jsem Neškudla, soused pana Putičky z Černošína a jeho přítel. Přišel jsem ho navštívit. Milost pán není doma. Je to je škoda. A kde pak je? Na zásnubách své dcery. Na zásnubách. A vaříte doma nebo berete z restaurace? doma, pane Putičko. Podívej se, Ríšo, můj tatínek se nějak podezřele točí kolem tvé mama. To si na ně ale musím dát pozor. Já sám se a paní dovolí. Dovolíte, okamžitě. Já sama. Já na to přijdu tři vás. Ano. Prosím, není libo, ale kvůli mě kouřit nemusíte. No, milostivá paní, jaký bych to byl kavalír, abych nedržel s milostivou paní prezidentovou krok. Prosím. Samozřejmě. Já sama, ne? A třeba tak. Prosím. Jero, jen aby tu tatínek něco neprovedl. Neboj se. Už mám dost ty kuřlavý pochutiny. Jaký vy jste ovětavý společník. Ale trochu jste poblil, ne? Snad ne. Trochu koňaku, to by vám posloužilo. No, ten by mě spravil chuť. Koukej, už se vracejí. A co myší se, nebojíte, milosti vám? Hrozně, pane. No jo, to rychlíte. Tak prosím, poslušte si. Děkuji vám. Děkuji. Na vaše zdraví. Děkuji. Zafra to není koně. To je něco lepšího, ochutnejte. Ne, děkuji. Tak se aspoň trošku ucucněte. Tak si ucucněte. No? Máte pravdu, to je dobré. Máš, no víc, já říkám. No. Děkuji vám. Promiňte laskavě. Co je? Mama, na slovíčko. Prosím, omluvte mě. Ale, ano, prosím. Jak se bavíš, tatínku? Chlapče, báječně. Pojďte sem. Tak. Tohle, prosím, pojďme. Tohle ti, to ti doporuču. Co to je? Nevím. Prýma. Co? Báječný. Ten ti doporučuji, tatínku. Báječný, ano. Co pak to piješ, tatínku? Ani ti neřeknu, moment. Hned ti řeknu, chlapče. Počkej. Co? Ohromný, tatínku, toho se drž. Ne. Hildo, na okamžik, ano. Promiň, tatínku. Promiň, tatínku. Spatřili jsme ho asi na vzdálenost 50 kroků. Nádherné zvíře, překrásný lev. A jak se objevil, tak také náhle zmizel. Druhý den se opět náhle objevil asi 50 metrů od nás. Okamžitě zacílím, vystřelím, minu se cíl. Lev zařve, vymlští se obrovským skokem, pálím znovu. Lev padá k zemi a zmítá se v poslední křeči. Kam se hrabe lev na divokýho králíka? Ale jak to myslíte? Střílel jste někdy divoký králíky? Já ne, já ano. Ovšem, můj soudce, co jsem vedle něj bydlel, měl stráň a tam jich bylo jako much. Jednou jsem si tam s ním takhle vyšel, teď nevím, jestli to bylo ve listopadu nebo v úterý. Bylo první odpoledne. Králíku plná stráň. Dal jsem pušku, zalícím prásk, až jsem měl hlaveň rozhavenou. A kolik jste tě králíku složil? Jako myslíte vůbec nebo tenkrát? No, řekněme vůbec. Ani jedno. Teď vám říkal, kam se hrabe lev na králíka. Divokýho. Prosím. Děkuji vám. Pana Putičky se asi dnes už nedočkám, co? Jindy touhle dobou bývá už dávno z procházky. Hmm. A nepozorujete na něm žádné změny? Jak pak ne? Je v posledních dnech roztěkaný, nervózní, málo jí a špatně spí. To je on. Dobře ho vyšetřete. A je pan Mude. Dobrý den. Já jsem schválně tak dlouho coural po ulici, protože jsem doufal, že vás to čekání tady omrzí. A ono zatím ne. To nevadí, pěkně vás vítám, když už jste tady. Děkuju. Posaďte se, já si taky sednu. Trošku mě bolej nohy. Jste nějak přepadlý.
Nechutná vám snad jíst? Aha, ono by chutnalo, kdybych pracoval. Máte unavené oči. Spíte špatně, co? No. Kdyby byla práce, spal bych jak dudek. Taký nervóza se u vás projevuje. Kdybych pracoval, bylo by po nervóze. No vidíte, já bych si zase jednou tak rád odpočinul. Kolik je vám let? No, jistě o 10 let víc než vám. No, ta teď si představte, že by vám někdo řekl. Doktore, teď je z práci konec. Tady si léni, sedni nebo se procházej, do ordinace ani nepáchneš. A s pacientama konec. Jak by vám asi bylo? No, abych byl upřímný, hrozně. No tak vidíte, a mě zrovna tak. No, tak se svlékněte, prohlédnu vás. Ale no. Pane doktore, no, tak vám aspoň něco předepíši. No tak, že si mě maluje. Pane doktore. No, vy to nemusíte brát. Ne. Vykašlete se na to. Pane doktore. Je, tady něco luplo. Nezlámat se vám teploměr? Ale to nic. Tak vidíte, jenom se umět s pacienty dorozumět. Ano. Za týden vás zase navštívím. Ale vy jste báječný doktor, vy přijďte třeba zítra. Dneska můžete ještě přijít. No, dobrá. Dnes vypadáte zase tak nespokojeně. Nejen, že vypadám, ale taky jsem nespokojen. Se mnou? No to ne, ačkoliv taky nejste žádný terno. Vítám vás, pane inženýre. Dobrý den, Ruženko, tatínek je doma. Jde, pane inženýre, račte dál. Děkuji. Dobrý den, tatínku. Vítám tě, Jaroušku. Jsi ze všech nejhodnější. Přijdeš se přece občas na tátu podívat. Posaď se, kluku, jeden. Pojď. Víš, kdo se s tebou vlastně rozloučí? Co pak? Za hodinu odjíždím a vrátím se za 14 dní. Ale kluku, jeden, tak tě zas tak dlouho neuvidím. A Vildu a Konstantinu, jak by jsme. No to víš, každý máme svou práci. Já. Své zájmy, které nám nedovolí, abychom... Abychom. Všichni máte nějakou práci a mě jste, abychom o ní připravili. No tak, tatínku. No tak. Ale zlobím se. No tak zase začíná. Bojáš, mostek. Co zas koukáš na hodiny? Co je? Sedni si, nebo tě přehnu přes kolenou, ti dlouho ode mě dostal vejprat, vy. Co dělá Vilda? Odjel včera a vrátí se pozítří. Už zaskoktáš, no. A kde je Konstantina? Odjela v sobotu se svým mužem na venko. A kdy se vrátí? Až na podzim. Ale teď už musím běžet. Kam zas jde? Bohem tam. Počkej, zas tam mám někde nohu. To je k zoufání. Pan inženýr už odešel. No, už je zas v prachu. Dělat nemám co, děti vidím jednou za uherský měsíc, to je psí život. Ale nenaříkejte. No, víte co, Růženko, já taky odjedu. Kam, prosím vás? Domů, Růženko, domů. Kam domů? Vždyť jste tady doma. Tady, že jsem doma? Vlastně jsem. Tam mě už nic nepatří, všecko jsem prodal. Ale podívat se tam mohu. To mě přece nikdo nemůže zakázat. A pojedu tam a hned. Emilko! Pojď sem, podívej se, není ti tamhle ten pán nějak povědomý? Podívej se. Ale co? To je přece... Putička, co? No, je to on. Pane sousede! Putičko, pěkně vás vítám u nás. Co tu děláte, pane Putička? Ale najednou mě to popadlo, sedl jsem do vlaku a jel jsem. Jel jsem nepoznán. Projít známá místa a zase zmizet. Proto ty brejle. No, nepovedlo se, jak až pomoct. No, pojďte k nám, pane Putička. Jo, prosím, no, musíte, pojďte. Aspoň na sklo. No, když musím, tak musím. Jo. A rád. Jo, pojďte. Pane Putička. Tak, pojďte, pane sousede, pojďte dál. Pojďte dál. Posaďte se. Děkuju pěkně. Tak. Pane Putička.
Vy teď vypadáte tak vznešeně, že člověk ani neví, jak s vámi mluvit. Kdyby mě tohle řekl váš muž, tak bych mu odpověděl tak, jak vám zobák narod. To je o to pravda. Uvařím trochu kávy. No. A ty mrkni občas do krámu. Ale no, tak. Pane Putičko, je zbytečno se ptát, jak se vám daří, jak figura ukazuje, máte se báječně, co? No, Nebo snad ne? No, když jsem odjížděl do Prahy, tak jsem doufal, že svý děti uvidím každý den. A teď je vidím jednou za měsíc a ještě jen tak na chvíli. Na chvíli, ale peníze jako na živobytíčko to dává. No, ale přesto, tak jak koukám, tak spokojenej nejste. No, mám hodný syn. Dávají mě tolik peněz, že bych musel být arciflamendr, abych je utratil. Ale radši bych je měl kolem sebe, víte? A nebo alespoň nějakou práci. Jo. Všecko člověk nemůže mít. Já mám na sebe takový vztek, že jsem ten obchod prodal. No, to byl taky nápad. No. Zavedený obchod, ale tady jste na městě, právě. Lidi vás znají a mědnik, stydnik to prodáte. No. Kdo pak vám to poradil, prosím vás? Já jsi vás praštil, neškudo, lice to byl vy. A jo. No, já. A co pak Jaroušek, co? A co pak ten ženatej, ten pan Vilda, co ten? Tak. No tak, Putičko. Pane Putičko, vám se stýská, víte, že vy byste se vrátil. Neškudlo. A jak rád. A jo. No tak co? Tak si najmete novej krám, no a zařídíme si nový obchod. A ne, to nejde, neškudlo. Prodat někomu draho obchod a pak se mu tady usadit jako konkurent, to by bylo nepoctivý. Jo. Víte co? Zajděte si k novýmu majiteli. Možná, že vám ten krám rád prodá zpět? Přijete. Neškudlo. Co? A on mu ten obchod nejde? No to víte, tak jako vám nepůjde nikomu. Já se ještě vrátím. Chceš si? Velké desky na prkno. Velké desky na prkno. Zde. 9 korun, no? Děkuji. Pohár. Mám. Vy už nedáváte žákům dárečky? Jaké dárečky? Tolik nevydělávám, abych mohl dávat dárečky. Co si račte přát? Račte si přát příložník? Snad. Album na fotografii, mám hezké vzory. Co si vlastně račte přát? Já bych chtěl koupit ten krám celý. Ten krám není na prodej. No já vím, ale může být, když vám za něj nabídnu 150 tisíc. Právě tolik jsem dal za něj sám. No tak řekněme 160, 70, 80. Ale kde pak? No, tak tedy 200 tisíc za něj dám. I to je málo. To je málo. No ale, když já víc nemám, skutečně nemám. Jaké je vaše ctěné jméno? No, na tom přece nezáleží. Klobouček sem. Tak co, jak pak jste pochodil, co? Dobře, špatně. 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 Muži, nalej kávu. Jo. Nechce prodat, co? Nechce. A vy byste tak rád pracoval. Ne, já bych brambory škrábal, zelí šlapal, jen abych tady z Bůh darma nežil. No to víte, nejradši bych byl zase v papíru. I třeba jako příručí. No, v Praze je přece takových papírnických obchodů. To by tom bylo hrom, abyste něco nenašel. Nejmíň v 50 jsem se ptal. I na inzeráty jsem se nabízel. Ale všude, jak se na mě podívali, zakroutili hlavou. No, asi jsem jim moc starý příručí. Poslouchejte, Putičko.
A to vy jste se jim chodil ukazovat takhle? No jo, no, abych přece udělal dobrý dojem. No to se nedivím, že vás nikde nechtěli. Vždyť vy jste elegantnější než páni šéfové a to nikdo rád nevidí. Poslouchejte, Neškudlo, víte, že na tomhle něco je? Hražte si přát. Mám tu čest s paní Jarmilou Valentovou. Ano, prosím. Promiňte, že jsem se osmělil, ale váš obchod je nový, že ano? Ano, otevřela jsem jej před měsícem. Ano. Jestli přicházíte od grémia, ujišťuji vás, že mám všechny poplatky v naprostém pořádku. Prosím, ano. Prosím. Ano, já. Bravo, bravo, Simo, to je opravdu, to je. Máte opravdu v pořádku. Ale opravdu v pořádku. Ale já nejsem od grémia. A tak? Pán je snad odběrního úřadu? Já nejsem vůbec od úřadu. A tak? Čím tedy posloužím, prosím? Jsem papírnický příručí a hledám zaměstnání. Zdá se, že tady udělám štěstí, protože tady nevidím žádného příručího. Na toho mi nezbývá. Jsem vdova a penze je malá. Musela jsem něco začít. Můj otec měl papírnický obchod. Sice jsem tam málo kdy zašla, ale přece tomu trochu rozumím. A jak jdou obchody, prosím? No, slabě. Za chvíli bude poledne a od rana tu byli jen dva zákazníci. Jeden si koupil připínáčky a druhý tušku. A vy se tomu divíte? Měla jste si najmout obchod proti dívčí škole? Tady jste přece jako schovaná. Ale to nevadí. Já to napravím. Naproti škole postavíme velkou tabuli. Pozor! Velké moderní papírnictví Jarmily Valentové za rohem. Nelitujte malé zacházky, tam najdete, co hledáte. Nedá se upřít, že máte dobré reklamní nápady. No, okamžik. Dobrý den, co si dáte psát? 10 bloků účtené. Jo, prosím, pojďte dále, milosti já paní vás obslouží. Ovšem. Kupujete u nás poprvé? Ano, pane. U nás budete vždycky dobře obsloužen. 6 korun, prosím. A zde reklamní kalendářík zdarma pro mladého pána. A až vás pan šéf pošle opět nakupat, přijde k nám. Ano? Děkuji vám, pane. Přijdete. To víte, že přijdu. Výborně. S Bohem. Třeba Pokrona. Nechápu, pane, jak můžete rozdávat tak klidně z cizího. To je přece můj obchod. Zajisté, milosti, paní, ale každý podnikavý obchodník věnuje část svého zisku na reklamu svého podniku. Nemám ani zisku, ani peněz na inzerci. Ovšem, ale malý obchodník může dělat levnější reklamu, než je inzertní. Například? Například dává svým zákazníkům drobné reklamní předměty se svou firmou, kterážto reklama je levná a trvalá. Máte tak dobré zkušenosti? No, zajisté. To máte jako s tím chlapcem. Koupil zde dnes něco pro svého šéfa a dostal malý dáreček. Uvidíte, že ode dneška bude kupovat jen u nás. U vás. Jste si tím tak jist? Naprosto, milostivá. Víte, každého zákazníka je nutno dvakrát až třikrát obdarovat. Dokonce až třikrát obdarovat? Ano. Když vejde, srdečně mu poděkovat na pozdrav. To je první dáreček. Tak. Po nákupu jej obdarovat nějakou takovou reklamní drobnůstkou. To je druhý dáreček. A při odchodu se s ním srdečně rozloučit. To je třetí dáreček.
To si zákazníci dobře pamatují. Vsaďte se, že ten chlapec se tu dnes znovu objeví. To je možné, ale přijmout vás nemohu. Já opravdu nepotřebuji příručího. Chybujete, milostivá. Mám papírnický obchod v Maličku. 35 roků jsem v něm pracoval. Dobrý den. Aha, už je tu. Vítám vás, mladý pane. Račte dál, prosím. Čím tentokrát posloužíme? Prosil bych balík průklepových papírů a lahvičku inkoustu pro plnicí pero. Prosím, a jaké barvy má ten inkoust být? Modrý, červený, zelený, kule, totiž to povídám. Milosti vás, zajisté. Dejte mi modrý. Modrý. Ano. Tak to je 30 korun, mladý pane. 30 korun, prosím. Tady. Děkuji vám. A tady tak. Zase kalendář. Ne. Tentokrát obdarujeme mladého pána třeba zde krásnou dvoubarevnou tuškou. Děkuji moc krát. A ten kalendářík schovejte pro Tondu. Jakýho Tondu, prosím? To je můj kolega. On sem přijde také nakupovat. Naschledanou. Zbohem. Hlubocko. Zdá se, že vaše metoda dárku je opravdu účinná, pane. Putička. Cyril Putička se jmenují. A kdybyste měla ve mně důvěru, mohla byste se mnohému přiučit. Dobrý den. Vyučování skončilo. Čím posloužím, slečny? Dražte si přát. Sešit na úkoly, prosím. Vlevo dole, ten regál. Ano. A slečna? Pravítko, prosím. Pravítko. 3,50, že ano? Ano, souhlasím. Po druhý se nemusím už ptát, používat jsem stejný značek. Ty slečno, zražte mi sešitek a výborný cucák ingoustový uvnitř listu, uvnitř sešitu zdarma. Prosím, 3,50. Já děkuji. Tady jednostranné slečno, nebo dvoustranné? A slečna si přeje, prosím? Malé album na fotografie. Malé album na fotografie. Obsloužím sama. Malé album na fotografie jsem sama. A slečna si nemůže vybrat pravítko. No ovšem, to se kupuje pro celý život. Kdybych směl doporučit, ty zde je pravítko a zde je levítko, zde je jedna strana a zde je druhá strana, čili malá strana. Dobrý den, dámy. Vítám vás, dámy. Dobrý den. Dobrý den. Co si dáš ptát, prosím? Takhle pozdě ještě nepřišel. Slečna si vybrala tento. Máte výborný vkus. To je album na fotografie pro vaše přítele. Ale to ne. Já jen tak žertuji. Ten starý pán je strašně roztomilý. Je ohromný. Ale i ona dnes byla výjimečně roztomilá. A co říkáte těm dárkům? Tady jeden kalendáříček a přijde zase brzy. Ano, zadarmo. Ovšem. Načanou slečno. To je senzace. Děvčata, sem budeme chodit. To je prima. Nezapomínáte někdy poděkovat na pozdrav, milosti já, paní. A to děti těžce nesou. Člověk, aby se pořád učil. Ale dnes jsem spokojena. Jako byste mi přinesl štěstí. Ha, to se teprve podívíte, jak my dva za měsíc ten obchod pozvedneme. Jak to? My dva. Ještě jste se nepřesvědčila, že já jsem pro váš obchod nezbytný? Skoro to tak vypadá, ale bohužel opravdu si nemohu dopřát příručího. Až dosud jsem neměla žádné příjmy, jen samé starosti a samé zlobení. A právě proto potřebujete pomocníka. Když šéf nemá příručího, vylévá si zlost na zákaznicích a ty už nikdy nepřijdou. Prosím, já, paní, zde jsou moje doklady, hražte nahlédnout. Prosím. Kolik byste žádal měsíčně? No, milosti já, paní, vezměte mě na 2 týdny na zkoušku a pak uvidíte, jakou mám pro vás cenu. Ano. Výborně. Přijímám vás, pane Putičko. Děkuji vám mnohokrát, milostivá paní, dovolíte. Pane Putičko, mám v šatníku po muži 2 obleky, jestli by vám je mohla nabídnout. Ne, milosti, paní, já jen vypadám trošku ošuntilé, ale mám doma několik velmi zachovalých obleků. A vy jste sám? Ano, já jsem sám a teď je 12:30. Ne, tak to mám polední pauzu, musím zavírat. Ano. A hledáte snad něco? Už to mám. Pro pána,
Co to děláte, pane Putičko? Víte, milostivá paní, co je to mládí? Mládí je začínat, dřít se, budovat, mít úspěch a přitom ani na okamžik nepomyslet, že už je snad pozdě. Pane Putičko, vy jste zajímavý člověk. Začínám, milostivá paní, začínám. A jsem zase mlád. Objednávám 100 krabic papíru Kongres modrých, 50 krabic Šamla, 20 veletuctu tuže Kohinur HB, 10 veletuctu ingoustových a 5000 sáčků z naší firmou. Prosím? Obchode báječně. Naschledanou. Dnes jsme tržili o 100 korun méně nežli včera. Na to včera jsme tržili o 200 korun více než předevčírem. A to ještě dnes jsme neskončili. Má úcta. Čím posloužím, mladý muži? Já bych chtěl za 50 haléfů takové malé hrdíčky s takovou velkou platatou hlavičkou. A připínáčky? Ano, připínáčky. No jo, ale k čemu ty potřebuješ připínáčky, co pak už kreslíš na čtvrtky? Já vám řeknu, jak to je. Tonda Procházku mě včera sebral kulitky a kávu a já nemám všet drandě. A ty se mu chceš pomstit? Ano, prosím. A ty uličníku, to se nestydíš? Ne, prosím. Máš pravdu, já to dělal taky. Tady máš celou krabičku a ať se má Tonda Procházka dobře. Děkuji, prosím. Naschledanou. Nazdravědo. Jardo, konečně, že se zvrátil. Rovno z nádraží. No a jak si pochodil? Tady to mám, tady v aktovce. Obě stavby nám budou zadány. Páječe, já mám si chlapí. A Vilíku, co pak dělá tatínek? No, nevím, od té doby, co jsme tam byli spolu, jsem jej neviděl. Poslíš, a nemyslíš, že ho příliš zanedbáváme? No. Máš tu vůz? Mám. Tak se na něho půjdeme i hned podívat. Budem prosit o návštěvu. Navštívte nás zase brzy. Naschledanou. Tak prosím. Tržili jsme dnes méně než včera. Naopak, o 50 korun víc. A to je teprve 5 hodin. Do zavření se to může ještě zlepšit. Kde je tatínek? Ach, já jsem z něj celá nešťastná. Každé ráno ve 7:15 se sebere a hajdy pryč. Jednou říká, že do parku, po druhé na výlet. Poledne pak přilítne, zhledne oběd a Alou už je zase v prachu. Ale včera jsem šla za ní a zjistila jsem, že je zaměstnán v jednom papírnictví. Milostivá paní? Milostivá paní, promiňte, že ruším. Jste dnes po celý den taková zasmušilá. Dnes před 3 lety mi zemřel manžel. Hlubokou soustrast, milostivá. A byla jste v manželství šťastná? A proč tedy truchlíte? Nad ztracenými lety. Zvolna nadchází podzim života a to je konec všemu. I nadějím. Ve vašem věku, milostivá, řekněme 28 letech, mluvit o podzimu je přinejmenším rouhání. Nějaká léta byste musel přidat. No, i tak jste v plném letě. Ale řekněme, že by to byl podzim. Nevydává příroda právě na podzim ty nejkrásnější květy? A řekněme, chryzantém. Vítám vás, pánové. Dobrý den. Dobrý den, tati. Co tady děláš? Běžte domů, tady nemáte co dělat. Já vám doma všechno vysvětlím. Tak si vezmi klobouk a pojď s námi. Ale prosím, pánové, oč tu vlastně jde? To vás, vlastně vás nemůže vůbec zajímat. Jak to, že ne, když mému příručímu říkáte, aby s vámi odešel? Ano, ano, to je moje paní. Šéfová, to je Putič. Tak počkej. Počkej, moje šéfová paní. Tak počkej, tatínku, my se představíme sami. To bylo nejlepší, už se představím. Inženýr Vilém Putička. Inženýr Jaroslav Putička. Moji synové. Těší mě, pánové. Dovolíte, vlastně paní, abych se vzdálil. Milostivá paní,
přijmete tatínkovu okamžitou výpověď. Já? Tohle to ještě jednou řekneš, tati, tady jednu střelím. Taky zdržujeme milostivou paní. Milostivá paní, my odejdeme, já odejdu, do zavření se vrátím, milostivá paní. Já se vrátím, co prosím? Máte papírové ubrousky? Ano, ve velkém výběru, račte, milostivá, prosím. Ale, tatínku. Prosím, nenechte pány syny čekat. Ano. Tak pojďte, hoši, pojďte, odporučejte se. Vyselý Vánoce. Vypnu mu tady bez dveřma ještě. Promiňte, ubrousky, že ano. Hned vám ukáži nějaké vzorky. Prosím, tatínku. Ne, nesednu si, musím za chvilku naspět, přece nenechám milost paní stahovat rolet. Tatínku, co s nám to udělal? To může být pěkná ostuda. Ostuda? To je nějaká ostuda, když někdo nemůže žít bez práce? Co pak od nás nedostáváš dost peněz? A co pak těch mi dáváte aj zbytečně mnoho, jste hodní chlapci. Ale já potřebuju pracovat. Já se chci taky o někoho starat. A ne žít jako trubec. Tomu nerozumím, tatínku. Prosím, to místo i hned opustíš. Ne. Po druhý si svůj život zkazit nedám. Z toho místa mě nikdo nedostane. Pak nás tedy už víckrát neuvidíš. Cože? Tatínku. Když si to rozmyslíš, tatínku, víš, kde nás najdeš. Zbojem, chlapci. Počkej, však on se vrátí. 33, 34, 36, 34, 36. Ano, zavíráme. Se Silí jste se dohodl? Rozešel jsem se s nimi. Zůstanu u vás. A co vlastně od vás chtějí? Abych nic nedělal. Abych se dal od nich živit. A nedovedou pochopit, že mají tátu, který je tím šťastnější, čím častěji může říct. Vítám vás, čím posloužím, zas nás navštivte. Aha, to nepochopí, milostivá paní. A co teď? Teď se teprve dám do práce. A utopím v ní veškerém svůj zárodek. To se snadněji řekne, než vyplní. Víte co? Opatříme si zastoupení nějaké velké papírny, najmeme si vedlejší krám, tuto příčku probouráme a náš obchod s tímto spojíme. A kde na to vezmu peníze, nevíte? Vím. Mám v bance utržený krám. Mám v bance utržené peníze za prodaný krám. Můžete jich použít. Ale co vás to napadá? To přece nemohu. Ne, to nemohu udělat. Můžete. Jsem cizí člověk, mám přístup ke všemu i k penězům. Máte právo žádat kauci. A já vám ji rád dám. Dobrá. Budu o tom ještě přemýšlet. Děkuji. Milostivá paní, slibte mě, že se na mě nebudete hněvat. Slibuji. Už jsem se vás chtěl kolikrát něco zeptat. Ale nikdy jste se nezeptal. Milostivá paní, směl bych vás pozvat na malou večeři. Ovšem, ale s jednou podmínkou. Když budete souhlasit s tím, abych příště pozvala já vás. Je, samozřejmě. Koukejte, když se tohle papírnictví otvíralo, každý mu předpovídal špatnou budoucnost. A dnes patří k nejlepším pravdět. A dokonce má filiálku na Vinohrady. Henu, ten starý pán to dobře vede. Nás navštívte.
15 korunek, okamžik. 15 korunek, milostivá. Já děkuji. Prosím, a zde na vzorek naše krásné ubrousky. Máme v nich bohatý výběr, kdyby se dámě zamlouvali. Děkuji vám, nashledanou. Děkuji vám, zas nás navštívte. Dobrýva. Cyrile, venku je ti krásně. No tak proč tam ještě nezůstala? Myslela jsem, jestli tu nemáš moc práce. No, kde pak práce? Už je to znát, že jsou prázdniny. Vítám vás. Čím pak poslouží, mladý pane? Já bych chtěl kuličky, který bouchají, když se na ně šlápne. A, ty chceš někoho vylekat, co? Jo, naší domovnici. Tak pojď. Tak se jdi ještě projít. Bez toho obchod se hne až tak 11. Půjdu, ale chci si s tebou napřed popovídat. No. Co je nového ve filiálce? To je legrace. Představ si, náš obchod vedoucí prý koupil Snížkovo papírnictví. Chce od nás odejít a bojí se mě to říct. A v jednom obchodě jsem ti viděla takové krásné střevíčky, že se na ně srdce smálo. A kde jsou, kde máš? Já je nekoupila. Jarmilko, hned půjdeš a ty střevičky si koupíš. Ale já mám, Cyrile, já mám. Podívej se, není ti to nic platno a poslyš. Bez toho kloboučku, bez toho širokého kloboučku, jak jsme tuhle obdivovali, se mi taky nevracej. Ty jsi hrozný, člověk před tobou opravdu nesmí říct, že se mu něco líbí. Není ti to nic platno a půjdeš. Ty jsi hrozný. Je ne tak brutálně. To je ona? Ano, je. Elegantní, ale hlavní věc, že je pryč. Půjdeme tam? Ne, nemám odvahu. Já také ne. A co ty? Půjdu tam, jen co se trošku seberu. Pane šéfe, volá pan obchod vedoucí z filiálky. Hram do kluka, tak se přece ozval. Pan šéf už jde, prosím. Děkuji. A, pan Cibulka, no. Tak co to, že jste mě včera netelefonoval? A dneska taky marně čekám na vaše zavolání. Co pak to znamená, člobrdičku, co pak? Ne, nic se nestalo, pane šéfe, ale nedá se to utajit, stejně se to dovíte. A prosím, nezlobte se na mne, včera jsem koupil Snížkovo papírnictví. Cože? Vy se osamostatňujete? No to je báječně, to je krásné. Tak mladý a už samostatný, no? Blahopřeji vám. Děkuji vám srdečně, pane šéfe. Děkuji. A mám k vám velikou prosbu, kdybyste byl tak laskav a propustil mě už v sobotu ze svých služeb. Ale ne, těžkosti vám dělat nebudu. No ale přijdete se aspoň se mnou rozloučit. No dobrá. Tak naschledanou, můj příští pane konkurente. Vítáme vás. Čím mohu posloužit, prosím? Dobrý den. Toho pána si obsloužím sám. Prosím. Nazdar, Járo. Dobrý den. Už dlouho jsme se neviděli, což? Ano. Už 5 roků ne. 5 roku a 2 měsíce. Mohu k něčím posloužit? Ne, vlastně ano. Ingoustovou tušku bych prosil. Pro tušku si ke mně ne. Ne, pro tu jsem si vlastně nepřišel. No, pojď dál. Slečno, běžte si sednout do pokladny. Prosím, pane šéfe. Posaď. Děkuji. Vy jste se předloni s Vilémem položili, viď? Ano, tatínku, měl jsi pravdu. Dobře si to tehdy předvídal. Banka nám zlomila vás. O všechno jsme přišli. A od té doby se nám nic nedařilo a nedaří. Ale tobě se vede dobře, tatínku, viď? Máš krásný obchod. Ano, ano, mám. Lezu nahoru opatrně a pomaloušku. Vím, že nahoře fouká ostrý vítr. To se člověk ale musí umět pevně držet. Však to znáš sám, tatínku. To nic, Jardo, to nic. Ale tohle muselo ze mě ven. Tak a teď mě hezky podej ruku. A jako by se mezi námi dvěma nebylo nic stalo. A teď hezky poslouchej. Mám na Vinohradech filiálku. Posadím tě tam. Když ji dobře povedeš, dám ti ji. A ty ji povedeš dobře. Jsi přece bystrý chlapík. Jsi přece můj syn. Ano, tatínku, jsem tvůj syn. No.
Leda až o mých narozeninách. No a máš ještě něco na srdci? Mám. No, tak ven s tím. Vilém čeká také venku. Aha, Vilém čeká venku. Tak ho zavolej. Ale neříkej mu nic o bankách a o úvěrech. Ustrašně smusil. To víš, že mu nic neřeknu, přesně znáš. Tak ho zavolej. Vědo, pojď. A co bude se mnou? Pro tebe si přijdu za chvilku. Tak pojď. Dobrý den, tatínku. Tak nazdar, Vildo. Tak co, neměl jsem pravdu, když jsem ti říkal o těch bankách a úvěrech? No tak já už mlčím, ale tohle jsem ti říct musel. Tak teď tě vítám jako syna, kterýho jsem nepřestal mít rád. No, tak a teď mluv, všecko mi řekni, co tě tíží a nestyď se. Chtěli jsme tě s Járou už dávno navštívit, tatínku, ale... Vím. Jaroušek mi všecko říkal. A teď já mám pro tebe novinu. Pan Nový, který koupil můj starý obchod, se ho rád zbavil. Mám ho pro tebe koupit? Ano, tatínku, to bys byl velmi hodný. Ale že byste se mi líbili, chlapci, to nemůžu říct. Vypadáte tak nějak schlíple. To se přece stává, že se člověk dře, lopotí a plahočí. A když se dílo pomalu daří, přijde neúspěch a je zle. Na chvíli to s člověkem zatřese, ale jenom na chvíli. Vždyť mu pán mu přece nechal ruce a hlavu, aby se znovu schopil a rval se dál ze životem. A vy, chlapci, jste přece z dobrého kořene a ze zdravého rodu. Tak, chlapci, hlavu vzhůru a chutě do práce. Tatínku, táto, tak se mě líbíte. Děkujeme ti za všecko. Neděkujte, otec jenom tehdy dobrým otcem dovedli se o své děti postarat. Kluci, počkat, vy na mě něco šijete. Já jsem viděl, jak jste na sebe mrkli. Kde je Konstantina? Ven s tím. Také čekáme. Aha, já jsem to věděl, já to tušil, že je venku. Konstantinu! No. Jak se máš, tatínku? No, dobře. Jenom se mi z toho ze všeho trošku zatočila hlava. Snad jsi přepracovan, neměl bys si trochu odpočinout? No, odpočinout teď, když tady mám svý tři děti. Ne. Pojď se mnou, pojď dovnitř, pojď tady. Tak, děvče. Tady se posaď u mě hezky. Na lavici obžalovaných? Dostanu také svůj díl. Ale kde pak? Ženě se může jen odpouštět. Víš vůbec, tatínku, že jsem... Vím, rozvedena a z jeho viny. Ty myslíš, že jsem se neptal já po vás, když vy jste se neptali po mně? Ale to nevadí. Potřebuju slečnu do pokladny, inu, posadím tam Konstantínu. To je všechno krásné, tatínku, ale jsi přece ženat. Vidíš, že jsme se na tebe také ptali? Nebude tvá paní proti tomu, abys teď rozdával, jak si i z jejího? Má paní, víte, jaká je to žena? Ostatně sami se přesvědčíte, jaká je. Kde je můj manžel? Je v kanceláři, prosím vám. Děkuji vám. Vidíš, jak ti pěkně sluší, no, botičky. Tak a teď pojď dál, máme návštěvu. A koho? Uvidíš, pojď. To je má dcera Konstantína. A my kluky znáš, viď? Vítám vás srdečně. A tebe zvlášť. Ty máš tak velkou a hezkou dceru, že ti až závidím. Závidím. Víš, Jarmilko, mým dětem se nedaří dobře. Musíme pro ně něco udělat. A to je přece naše povinnost, abychom jim pomohli. No jo, ale jak? Jak? Už vím. Jeden z chlapců, třeba Jaroslav, povede filiálku na Vinohradech. Výborně. No, ale co s Vilémem? Mám nápad. Podívej se, chceš přece stavět vilu a tvůj přítel z Volský také. Tvoji synové jsou architekti. Zadej jim ty stavby a uvidíš, že se jim to zase rozběhne. Jsi moudřejší než já, udělám, jak myslíš. Jo, ale co provedeme s Konstantínou? Zůstane s námi a budeme se o ní dělit.
Jak to dělit? Jednou budeš sedět v pokladně ty a já s ní půjdu na procházku. Po druhé budu sedět já v pokladně a ty s ní půjdeš na procházku. A nebo budeme sedět v pokladně všichni tři. Souhlasíš, Konstantino? A je, slzavý údolí, teď umáčí maminku. Já raději odejdu. Obchod je plný zákazníků, příručí na to nestačí. Chlapci, Konstantino, rychle do práce, ukažte, co umíte. Čím mohu prosím posloužit? Plnící péro bych chtěl. Plnící péra, vitrina u výkladní skříně. Prosím. Co si radšte přát, prosím? Krabici dopisních papírů. A? Radšte si přát, pane? Vysouvací tušku, slečno. Rukulíbán. Je tadyhle. Má odsta, slečno, co pak si přejete? Něco krásného pro maminku, pán. O, vážně, a mnoho li na to máte? 20 korun. No tak, a co to má být? Snad mě poradíte. Ano, poradím. To by se mi hodilo, co stojí? Hned vám řeknu. 250 korun. Cena vyhovuje, prosím. 7, slečno. Tak ti prosím tě, co to stojí? 35 korun. Co pak jsi si vybrala? Tuhle knížku. Ta se ti líbí? Ano. No ale stojí 15 korun, nebo je ti drahá? Taková krásná knížka. Máte zdravý rozum. A víš, že nevím? Tak pojď, zabalíme to a musíme dát pozor, aby tě nepřibalili. Děkuji. Kolik, maminko? 30, Konstantino. Děkuji. Dormilo. Tak, dej mi 5 korun pro tu slečnu tadyhle. Prosím tě, mám rozum, anebo ne? Máš. Ona řekla, že ne. Nemám. Tak, slečno. Zabali slečně velkou reklamní putičkou, panenku. Aha, tak. Zadarmo, prosím. Ovšem. No samozřejmě. Děkuji krásně. Načkáno. Rukuji vám, naschledanou. Dražte si přát, prosím. Tuce Tužek, národní podnik číslo 2. Okamžik. A pět je 40. A tady reklamní putičkovou ořezávátko na tušky. Děkuji vám. Na shledanou. Drželi jste se dobře, děti. Moc dobře. Kolik je hodin? Ne, zase jdou později. Tatínku, prosím tě. Tatínku, proč tam lezeš? Zase kluci začínáte. Tatínku, prosím tě, pojď dolů, zatočí se ti hlava a spadneš. Neboj se, nespadnu. Tady nahoře je tak krásně. Zas na vás na všechny tak dobře vidím.